Už zas? Každý rok to isté. Idú Vianoce. Áno. Ať to každý slyší. A predsa ich milujeme. Prečo to chceš? Protože to bude krásné, Perín babka. Chci ti přivést, co by si jenom přála. Tak mi třeba přivez to, co ti cestou cvrnkne do nosu. Filmy a rozprávky, bez ktorých by Vianoce neboli to pravé orechové. Milujeme Vianoce. Aj tento rok bez reklamy. Iba na Jojke.